ohledem na to, že se k nám kvapem blíží Xbox and Bethesda Game Showcase, je vlastně úplně jedno, co vám v dnešní epizodě XCO Play ukážeme. Vaše mysl, srdce a nejspíš i nervová zakončení jsou nastaveny na přijímání nečekaných novinek a dechberoucích oznámení. Doufáme, že obojího bude dostatečně v plných doušcích. Přesto tu pár zajímavých tipů pro příští dny máme, tak se do nich pustme. Vydavatelství THQ Nordic pošle do světa Spellforce 3 Reforced, což je mix klasického RPGčka a real-time strategie, který byl pro potřeby konzole lehce zjednodušen a vylepšen. To se samozřejmě bavíme o oblasti ovládání a rozhraní, protože ovladač je pořád ovladač a klávesnici s myší z něj prostě neuděláte. Jinak se ale příliš nemění a vy se podíváte do roku 518, kde si mágové celé říše vyhlásili válku. Ta trvala do té doby, než ji koruna utnula, čímž však obrovský boj pouze rozdrobila do menších celků. Všechny kouty světa tak upadly do anarchie a hladomoru. A jelikož obyčejný lid věří už jen na zázrak, upírají se jeho oči na proroctví o příchodu otce všech bohů, který mágům definitivně zatne tipec. Hra je optimalizována pro Series XS a hratelná v kooperaci. Chcete si hrát s limity lidského těla, okusit fungování přírodních sil a navíc se pobavit? Tak si buď konečně najděte někoho do páru, nebo zkuste hru Pro Gymnast Simulator. Ta byla vytvořena člověkem, který se celý život věnuje gymnastice a své poznatky se rozhodl předat dál touto formou. I když některé animace a úseky hry vypadají spíš jako Human Fall Flat, důležitý je pohyb vašeho vytvořeného sportovce. Se simulátorem totiž skutečně pochopíte fungování fyzikálních zákonů a to, jak tělem docílit větší dynamiky při rozličných cvicích. Drobným oříškem nejspíš bude ovládání, ale pro pořádný sportovní výkon je třeba něco obětovat. A oběti přinese i Urban Flow, ovšem asi trochu jiné než čekáte. Pojede tamten vlevo, tamten napravo, nebo to celé pošlete do kytek a raději vyrazíte řídit sekačku po trávě. Výzvou vám budíš řízení dopravy, kde je vaším úkolem udržet plynulý chod dopravních tepen. Nejenom, že jde o logickou záležitost, ale také o relaxační cvičení. Jakmile malinká autíčka chytí ten správný rytmus, promění se obrazovka na živoucí organismus žijící vlastním tempem. Toho ostatně využívají i režimy Endless a Chill, kdy vás nestresují čas a skóre. Jen vy a doprava. Pokud do víru křižovatek přece jen vyrazíte, zkuste to třeba s kolegou v lokální kooperaci až pro 4 hráče. Jestli ruch dopravních uzlů byl málo adrenalinový, tak Super Impossible Road vám tepovou frekvenci rozhodně zvedne. Jedná se totiž o vesmírné závody, kde se na slušný a férový boj příliš nehraje. Cesta je sice jasně dána a občas se při ní pořádně zapotíte, ale co soupeř to pěkná mrcha nedbající pravidel. Cílem je první místo a obrovské koule udělají cokoliv, aby si ho vybojovali. Pokud trefíte vždy kontrolní bod a zrychlující bránu, je vlastně úplně jedno, jak se pro trofej dohrabete. Přímo, oklikou, přes pomníky soupeřů, to máte jedno. Máně samozřejmě i mulťák pro 8 hráčů, to pokud by vám už nestačilo trápení umělou inteligencí. Ještě než se podíváme na toho černého koně tohoto týdne, je tu jeden vesmírný boj mířící do Game Passu. Píše se rok 2089 a obrovský disk okupuje orbitální dráhu Jupitera. Vy, jako chrabří vědci v o 3 čísle větší kombinéze, hodláte objevit slabiny nebezpečného sekáčku a zachránit tak všechny včetně sebe. Jenže to je poněkud obtížné a tak si obalte nervy pořádnou bariérou, protože Disc Room je plná okamžitých rozhodnutí, rychlého tempa a samozřejmě smrti. Studio Supermassive Games patří mezi špičku v oblasti interaktivních hororů, což si můžete jednou za čas vyzkoušet v jejich krvavé antologii The Dark Pictures. Jenže je také poměrně pilné a tak mezi jednotlivými díly hororové kroniky stíhá další práci, kterou tentokrát reprezentuje The Quarry. Staňte se puberťákem v typicky americkém letním kempu, kde jedinou zábranou zábavy je opadávající cudnost sličné slečny a mizející zásoby zlatavého moku. K pořádné táborové oslavě samozřejmě patří i ducharské příběhy, jenže co když jejich základ není jen v hlavách divných obyvatel okolí? Co když v lesích, ve tmě nečekané nicoty, skutečně sídlí cosi, co má zálusk na partu teenagerů? Hra má 9, ano 9 hratelných postav a každá vnese do děje vlastní pohled na události. Rozhodujte, kam se vydáte, co prozkoumáte a nakonec i komu pomůžete v prostředí, v němž by i Chuck Norris převlékal do hnědých spodňárů. The Quarry slibuje další zářez do filmově pojatých děsů, kam si bez obav můžete vzít i přátele. Buď ve dvou lokálně, nebo online až v 8, což už musí být opravdu zážitek, neboť vaši diváci spolu rozhodují o klíčových událostech, čímž vám suplují režiséra. A mimochodem, v jedné z rolí se objevuje i herec David Argyle, kterého můžete znát z kultovního vřízkotu jako Dewey. Vedle těchto všech titulů si na vás brousí zuby ještě například Freshly Frosted, Square Keeper nebo Space Wing War. My vás na závěr ještě pozveme k našemu příštímu dílu XCO Focus, kde si ukážeme jednu z důležitých novinek v oblasti Xboxu. No a pak už jen popřát Xboxu samotnému, ať má chystaná událost co ukázat. Zdarec!